Takže zde lidi, vítám vás tady u dalšího komentovaného replaye, opět z toho účtu, kde hraju bez goldu a bodového vybavení, ale tentokrát se podíváme ne už na 140, ale podíváme se na AMX50B. Musím říct, že tenhle ten tank je dost tvrdý oříšek na rozlousknutí. A asi jsem, nevím jestli přímo přecenil, to asi ne, ale spíš jsem nepřecenil jsem svoje schopnosti, to si nemyslím, ale mám takový pocit, že jsem podcenil to, jak těžký to bude. Zatím jsem na nějakých 91% na markách zhruba za 180 her, což není špatný, ale musím říct, že se na to strašně nadřu a hrát s Bčkem je fakt těžký, protože, tak jak jsem mluvil o 140, že 140 je v celku v pohodě s tím, že nemáte žádnou goldovou munici, ale poznáte ten rozdíl bez bonového vybavení a žrádla, tak u Bčka je to přesně naopak. U Bčka, díky tomu, že máte zásobník a je vám plus minus jedno, jestli nabíjíte 27 nebo 26, to jako to, co udělá to žrádlo, to je celku fuk. A tam, kde to u Bčka poznáte, fakt hodně jsou naopak ty goldy. Ty goldy tomu tanku strašně chybí, protože vy, díky tomu, že máte zásobník, potřebujete probíjet všechny 4 rány. A díky těm APčkům častokrát ocinkáte věci, kdy byste se APCRkama neocinkali. To znamená, nemůžete si troufnout vyjet třeba na E100, častokrát Zory 55 dingám do horního plátu a teda. A musím říct, že s tím Bčkem to opravdu není jednoduchý. Ale nějak se s tím snažím poprat a tohle je jedna zbytek, který se mi s tím povedli. Samozřejmě nemám tam nějaký úplně mega giga farmy, ale tahle ta bitva je taková clean, je taková prostě hezká, mě se líbila. Takže celou dobu kecám o tom tanku, pojďme si to jenom pauznout. Je to Siegfriedovka z jihu, což se obecně nepovažuje za tu lepší stranu a bohužel se tady nám v poslední době rozmáhá takovýhle nešvar, že naši kluci tady kempí na té zelené, na té louce, ale jsou v takových pozicích, kde k ničemu moc nejsou. 50, kam kouká, tady na to čiftejna. Střevo, nemáme tady žádný spot, nikdo tam nejel, kde máme lighta? Netuším, kde máme lighta, tady je light, no dobře, s lightem byste měli jet sem samozřejmě. A každopádně, celkově tady jich není úplně dobrý. A jedna z pozic, kam se dá najet, která není nějak extra dobrá, tak je každopádně tady. Protože občas chytíte tank na krosu tam, jak je ta 50. Bohužel se mi nepodařilo ho znova treknout. Kdyby ho znova treknul, tak mu dám další dvě. Ale jsem měl trošku štěstí, protože mě trefilo to italský TDčko hitem za nula. Bohužel tam je docela malá mezera na to, abych ho stihl trefit. A tím pádem jsem se musel smířit s tím, že dávám dvě za nula zpátky, což je pořád dobrý a samozřejmě pokud se vám s Bčkem tyhle ty trady daří, tak ten average, který já tam držím, je zhruba 3,5 a nějaký drobný, dohromady to asi 4K kombi average. A musím říct, že s tím Bčkem, jakmile se vám daří tradit nějaký vaše náboje za nula zpátky, tak když to uděláte párkrát a udržíte se ty HPčka, tak to znamená, že potom už můžete tradit a můžete dávat 1600. No a ve chvíli, kdy máte třeba 2500 damage a dostanete třeba jenom jednu nebo dvě rány, tak samozřejmě potom to funguje dobře, to tradování a tu těch třeba 3,5-4K jste schopný si nastřílet celku v pohodě. Tady vidíte, že rotuju zpátky, dávejte si na to bacha, nerotujte na Siegfriedovce tady, je to samozřejmě takový, se to nabízí, protože obíže to je otravný, ale ten krán to tady celý holdí a on mě tady asi i spotne, nejsem si jistý, každopádně nebude mít dobrou ránu a pravděpodobně by to neměl stihnout, možná, že mě ani nespotl, nejsem si jistý. Možná, že byl zrovna zajetý. Nespotl mě. No a teďka máme scénář bitvy, kde my máme šanci něco dělat díky tomu, že jejich tým je relativně agresivní. Tahle hra má v sobě jeden velký faktor, řekněme štěstí nebo náhody, záleží jak to berete. Tohle to, že to můžu udělat, je daný tím, že tady zatím nic není a velkou pomoc mě v tom dává ta 277. Musím říct, že já když to mapu hrávám, tak v takových 4 z 5 případů tady někdo sedí s TDčkem a kontroluje přesně tady tuto oblast. To znamená, ta 277 by se spotla a dostala by. Já jsem právě si říkal, OK, tak jede ta 277. Tak když tam je 277, tak počkáme. Teďka právě si říkám, já teďka ještě nesvítím, ale 277 stále nedostává rány. Tak přemýšlím, dostane ránu, nedostane ránu, jsou pořád dvě nespotlý TDčka, jede to italský jeden ten konvej. A to znamená, že pořád se může stát, že bych tady dostal ránu a viděl jsem, že právě ta 50 jede blízko. To, že ta 50 jede blízko, znamená, že na rozdíl od té předchozí situace, kdy jsem tady mohl stát, protože nebylo, co by mě svítilo, tak by mě spotlu na proxy a pokud tam opravdu něco je, tak bych hnedka dostal tady od spotu té 50. Takže si teďka hlídám ten proxy crew na mapě a přemýšlím, co začat tím večerem a jak tady tu situaci budeme řešit. Každopádně, rozhodl jsem se to risknout, protože ta 50 jela pryč a říkám si, myslím si, že kdyby tam něco bylo,
A myslím si, že kdyby tam něco bylo, tak už tuto 27 trefí. A i přesto, že si tím nejsem jistý, tak jsem ochotný teďka tradenout. Samozřejmě, když si to teďka uvědomuji, tak já, když jsem tu hru hrál, tak jsem si všiml, že se rozsvítilo to druhý CCčko. To znamená, že jediný tank, který tady reálně může být, může tam být teoreticky PTAčko a Patton, samozřejmě, můžou tam být. A kdyby tam byli, tak už by předtím střelili tu 277. To znamená, že tady může být reálně hlavní konvej. Konvej dává buď za 600 nebo za 400, to je celku jedno, dostanu od něj třeba 600 nebo 800 damage, kdyby dával za 400, dostanu dvě rány, kdyby za 600, tak asi stihne jenom jednu, nejsem si jistý. Každopádně, já teďka můžu vypnout tu 50 s tím, že počítám, to vytrejdi. Tak, CCčko mě dalo ránu, a tato relativně šťastná, a tady jsem pochopil, že není vůbec nutný tady píkovat dál. Takže dobrý trade, dal jsem 3 rány a dostal jsem zpátky jenom jednu. Ještě k tomu low roll heatem, to je možná úplně nejmenší roll, když nad tím přemýšlím. 368. Každopádně vyšlo to skvěle, konvej tam asi není, kdyby tam byl, tak mě určitě trefí. To znamená, že já tady budu mít trošku víc manévrovacího prostoru. A taky mě pomohlo to projeto a mám tady ještě 50. Ještě 277 už odrotovala jinam, takže ta nám tady nepomůže, ale myslím si, že si nějak poradíme. Tady jsem chtěl opakovat úplně stejnou proceduru s tou 777 na středu, to znamená píknout tam, dostat od někoho ránu, buď od toho CCčka nebo od někoho a dát za to klip. CCčko vystřelilo a to samozřejmě jako u toho italského TDčka je to těžký, no, vy nevíte, kolik má ještě v zásobníku a teda, každopádně tady jsem se rozhodl, říkám OK, já to zase tradenu, takže CCčko mě dává jednu, má dlouhý reload, dostávám druhou od 277. Tady už ty trady jsou samozřejmě trošku diskutabilnější. Když koukám, no taky dává roli, on má možná menší dělo. Takže to asi nebyl úplně low roll, nejsem si jistý. A teďka tenhle ten trade si myslím, že úplně clean nebyl, protože to bylo 2-2. A vy nechcete s autoloaderem tradeovat stejný počet ran, který dáte za stejný počet ran, který dostanete. No, takže tady bych určitě neřekl, že to bylo dobře zahráno. Ale na druhou stranu chtěl jsem vyvíjet nějakou iniciativu v týře. Tak já přemýšlím, jestli ta 777 bude tady hrát dál. Mám teďka nabito a vidím, že sidescrapuje. Takže, chtěl jsem se ještě zajet, tak abych se nespotnul, on bude střílet do někoho jiného. A teďka mým cílem bylo ho tracknout, to se povedlo, takže jeden track. A bohužel už ta druhá rána nebyla znova detrack, to by bylo super, protože to by ho potom zabil. Každopádně, opět hezký trade 2-0, to je to, co s tím tankem potřebujete dělat. To tady budu opakovat hodněkrát, už jsem to hodněkrát řekl, ale to je hlavní premisa toho 5B gameplaye. Ono totiž ten tank popravdě není zase tak zajímavý na nějaký komentovaný replay, tím, že častokrát nabíjíte a nedáváte většinou nějaký crazy shoty, prostě nebo něco podobného, spíš si zkoušíte najíždět na jistotu. Ale řekl bych, že tohle je takový docela učebnicový příklad toho, jak to Bčko zahrát. Hraje sice 4-1, ale prohráváme, nebo teďka teda 4-2, ale prohráváme o 3K HP, takže situace není úplně ideální. Je to daný tím, že mají stále nespotnutý to PTAčko a toho konveje. Každopádně PTAčko se spotlo tady a to je velmi důležitý, takže máme to info a konveje tady taky. Nevím, co dělali ty týpci předtím, ale každopádně mě to trápit nemusí. PTAčko, znova detrek, tady bohužel ten Leopard. Mě ten nechal clean ránu, ale to je jedno, akorát je z toho můj tracking místo být damage, to je vše. No a vidíte, že když se mě daří odchytávat takhle ty tanky, tak už mám 4-7, jen to víc ne, a i díky nějaký mojí staze se ta hra pořád drží v nějaký rovině toho, že ji můžeme vyhrát, když vedeme 5-3, tak ještě aby ne, že jo. A tím, že už všechno svítilo, tak máme informaci o tom, že jediný, kdo tady bude prudit, je ten konvej, nikdo další tam být nemůže. Takže zkouším se najít nějaký úhel na toho konveje, čekáme, jestli třeba nepojede pryč nebo něco podobného. Stále máme čas, my nejsme v pozici, že musíme nějak utočit, máme 9 minut. Takže ona ta trpělivost nikdy není úplně na škodu. Třeba je CCčko umřelo. A díky tomu, že je mrtvý, tak já už se tady můžu víc rozjet. Tak říkám si, OK, konvej mě asi nebude řešit a přemýšlím, co s tou 777. Nekouká na mě, bohužel jsem to ráno uspěchal, to byla uspěchaná rána, ale aspoň jsem dával ještě jednu, no a zase. Pěkný snapshot do kopulky, zbyla mě jedna a hledám se teda úhel, jestli ten konvej někde tam bude, takže jednu ránu necháváme a vyšla mě krásně na něj, dopl jsem konvej. Samozřejmě, že tady vidíte, že v týře mě padaly docela pěkný rány, první ta na to italský TDčko, teďka i na tu 777, tady mě to dělo docela podrželo, ale musím říct, že bez toho žrádla a těch bonových věcí je to trošku nepříjemný s tím dělat někdy. Hlavně na dálku, protože ty APCRka vám hrozně pomáhají i na otevřených mapách, když chcete snipit třeba Ebry nebo nějaký jiný lighty, tak je to hrozně fajn, ale s těma APčkama je to dost těžký. A trefit APčkem Ebra z PDBčka je strašně těžký.
No a teďka je to 8-5, na HPčka už o něco málo vedem, já hápka mám. A pomalu ale jistě si tady hledám toho krana. Neviděl jsem, kolik má HP přesně, ale tušil jsem, že nebude mít úplně tolik a nakonec bylo na ránu. Takže kran minus a můžeme postupovat docela metodicky tady dál. A já si nechávám 3 rány, protože jsem nevěděl, kde, jak blízko se tady ty tanky objeví. Spätem tradu jednu za jednu. Koukal jsem na to, že to CCčko chvíli nečumělo na mě, ale pak už jo. Tady tohle si myslím, že mohlo projít, ale neprošlo, to je celku fuk. Každopádně už se to konečně překlápí na naši stranu ta hra, takže už to máme 10-5. A vidíte, že tady už by to mělo být v pohodě. Takže já nabiju klip a ještě si zkouším dát jeden zásobník někde. Můžeme se tady asi. A už není o čem. Takže nakonec ten jejich tým umřel, nebo umřel, neuspěl. Kvůli něčemu, co se děje ve odku často, a to kvůli tomu, že chtěli hrát tu hru, chtěli pushovat, chtěli něco dělat, to většinou nekončí dobře, že? Tak, tady samozřejmě je ramkill na to, protože to, protože je úplně zbytečný. Je úplně zbytečný do ní plítvat ránu, samozřejmě nevěděl jsem, jak se bude mít. A Leopard mě trefil a k mýmu štěstí nebyl mezi náma ten bunker, takže mě teďka nemohl dopnout. No a tady samozřejmě jsem byl. Jsem byl línej a bohužel jsem první ráno nedoměřil, ale je to jedno. Takže Arta minus a nakonec podle výsledku 15-6, ale myslím si, že to byla hra, kde jsem to hodně potáhl, já hodně jsem tomu týmu pomohl a udrželi jsme tu nějakou počáteční agresi toho jejich nepřátelského týmu. Takže tak, tolik asi k této hře, možná, že ještě nějaká zbečka bude. Já chápu, že ty PDB replay nejsou až tak záživný, ono obecně replay s autolou drama jsou takový, jako rychle se něco děje a pak se dlouho nic neděje, ale tak to je ten gameplay těch tanků. Takže, screeny, bylo to teda M-ko, musím říct, že za těch 180 her mám jenom asi 4 M-ka nebo tak nějak. Je to actually dost těžký s tímhletím tankem zahrát M-ko, protože nedostáváte za stolik expů. A kvůli tomu, že nejste moc schopný dělat nějakou asistenci, ale já mám asi 400 nebo 500 naasistováno pro mě, je to jako hrozně těžký s tím tankem. Ale o to lepší to je potom pocit. Druhý screen. 1348 basic spootera, 6 kg k tomu a myslím si, že docela pěkná hra. Tak jo, ode mě všechno, samozřejmě stále platí pozvánka na ten stream, kde tenhle ten content je na denní bázi, jezdím k tomu ještě Bečeta a doufíme, že se to Bčko někdy podaří domarkovat. Tak jo, ode mě všechno, díky vám za sledování, mějte se a čus.